Ahoj, vespolek! Zdravím a vítám u krátké porovnávačky nových chystaných tančíků, které mají přijít do hry, a to konkrétně srovnání staré klasické krásné IS3 a IS3A. Nacházíme se momentálně na test serveru, kde jsou parametry možná už definitivní. A když jsem na to kouknul, tak to IS3A vypadá zvláštně má stejný systém dobíjení, jako mají uh, italský autoloudry na vysokých týrech. Uh, tady máte časy, jak se ty tři, na, na, tři, na tři, rány zásobník bude mít, jak si ty tři granáty dobíjejí, je to číslo se 100% posádkou, bez nějakého extra vybavení. Uh, první granát 11,7, druhý 14,7 a poslední 17,6 což je docela dost dlouhý, ale zase není to pohyblivý metko, je to hevinka, která většinou mývá čas e, někde si v klidu nabít a pak vysypat všechny tři rány. E, překvapilo mě, že to dělo má o kousíček o 4 mm menší průbojnost než to povídělo na IS-3, Taková celkem zajímavá uh, informace. Uh, má o kousek menší uh, elevaci děla, tedy pohyb nahoru, ta zásobníková, když to tedy srovnávám. Uh, Pomaleji se jí otáčí věž, ale výrazně rychleji zaměřuje. Uh, je strojka klasická, když jsem sundal posádku a dal jsem tam 100% a dal jsem vybavení, tak má 326. is 3 ačko má 2,88 aiming time, což je výrazně míň, ale to dělo má menší přesnost. 0,44, 0,38 tady ty čísla. A poškození za minutu maximální u té prémiové strojky a v toho AAčka je o kousíček větší. Má o 50 víc života, HPček, pancíř stejný, má jiné váhy trošku, takže se možná bude maličko trošku jinak chovat konečně tady to je vidět. Maličko by měla být rychlejší dopředu, ale fakt velice, velice neznatelně, ale má menší uh, poměr koní na tunu, protože má slabší motor, jenom 520 koní, takže to vychází na 1061 koní na tunu, zatímco 1426 má klasická je strojka. Takže oproti klasické strojce bude o něco línější, hlavně do kopce a tak. Zbytek parametrů je stejný, takže se mi jeví IS-3 Ačko, nově přicházející, jako o něco slabší, mý pohyblivá línější IS-3, která bude patrně těžit čistě z toho trojraního zásobníku, který by nám zase na druhou stranu mohl být docela zajímavý. Takže necháme se překvapit, jestli v tomhle tom opravdu přijde. Uh, nevidím to jako úplně marný tank, na druhou stranu nejeví se nějak moc OP, proč ne, takovýhle premiáky, proč ne. Když se je takhle smažu, tak je tady porovnání všech možných osmičkových skautíků s novým přicházejícím LT432 prémiovým, a tady už ty čísla jsou celkem zajímavý. Protože jak vidíte, tak těch zelených numírek tam má uh, ten nový premiáček docela hodně. Uh, průbojnost to vede Němec, poškození vede Němec, ale těch hávek přeci jenom člověk moc nevidí. Uh, Bude to mít 80 průbojnost. Uh, a je 176 průbojnost a 180 poškození na výstřel, což je takový nějaký průměr. Proč ne? To dělo na tom nebude nic moc, bude celkem slabý, 7 stupňů sklopení na to, že to má věž celkem maličkou uprostřed té korby. Proč ne? Proto to lepší než u toho Číňana. Možná budou tu a tam nějaké problémy se střelbou v terénu, ale o tom střílení to tak úplně není. 1,92 čas doměření, naprosto v pohodě, vůbec s tím nemám problém. Tady samozřejmě vede druhý préměr, který v tom porovnání americká T92. Tak, a teď se dostáváme k tomu zajímavému. Pokud už se dostanete do situace, kde budete moct probíjet celkem bezpečně, tak 2122 základní poškození za minutu zní už celkem docela dost zajímavě. Ze všech srovnaných, tady v tom, co jsem tady naházel, má taky nejvíc HPček 1100, což je taky celkem zajímavý. O pancíři se moc bavit nemusíme, e, nicméně ten pancíř na věži už celkem zajímavý je. Ta věž je ruská, kulatá, e, 160 předu 100 z boku, e, asi to bude jenom na halus, ale tu a tam by to nějakou malou reaži, nějaký šestečky, dinglat mohlo, prostě neprobějete to úplně naprosto automaticky, v tom by to mohlo být celkem zajímavý má celkem silný motor, 900 koní je docela hodně a z toho vyplývá i 33,33 koní na tunu, což je fakt mazec. Takže hejbat se to bude fakt dobře. 70 km do předná rychlost maximální, to je celkem mazec. Tady mají 60, 65, 68 a tak podobně. Hodnoty eh, maskování u stojícího vozidla jsou celkem zajímavé. Tady z toho srovnání, tady z těch vybraných tančíků, v podstatě nejlepší. Nevybral jsem tady úplně všechny, jen takový, co mi padlo do ruky. Eh, ale po výstřelu zase úplně jako je to o pár desetinek, o pár eh, Dohled a tomu se u Rusáku nemůžeme moc divit. mizernej 380 na 8. týru jsou těžký tanky, které mají o 20 metrů větší dohled. prostě bude to chtít nějakou trošku lepší posádku a trošku to přizpůsobit ten herní styl. 850 dosah rády a naprosto v pohodě je tady z těch tančíků asi nejlepší. Takže jako jo, nový lehký tank vypadá pro fanoušky lehkých tanků celkem zajímavě. Kdybych to hry utrácel, kdyby se něco ve hře změnilo, co by mě přimělo opět platit, tak by možná stál za koupy, za zvážení. Tak, srovnávačka, všecko, zatím si mi to moc krásně, zatím pá Pá.